Máme to, jen nebouchne, třeba mám ještě kyslíkovou, a ještě zmáčknu, tak to bouchne. Tak, pak třeba máme tuto malou, a třeba tuto, a elektrickou, a pak ještě máme tuto, pak ještě tuto. Tak ještě jedna. Takhle. No, a tohle je všechno. Tak. Zbohem! Jo, tak už vás čau. Zakončím tohle video, to je všechno a čau. Čau. Tak, začne. Tady máme ty, tak už tak si dáme vyvolení, tady máme tady mám napsány nějaký ty věci, na to se přečtete. Strašně moc takový už tam je. A my teď, jak se vám ukážeme, co si děláme. A to si můžete taky hrát. A ještě vám ukážem. No, tak vám ukážu všechno tady z toho tabule. Třeba tady máme E9, to 1000, to máš hlaváček. Tady má úplně všechno, co potřebuje. Tady je třeba A. Tohle. Tohle všechno jsme udělali. Vámo. Co jsme tam dali? Ještě. A pak ještě to bylo. Tohle se máči. Tak to bylo. Pokud se domíš. Takový lelečky. Vždycky mi dej tomu práci. Jo, to neměl ještě ani jedno, ale to potřeba té vápny. Pají. No, ukážu blízké. To máme jeho pokud. Tak, tady. No, prostě, že jste to viděli. A já budu končit. A uvidíme se u dalšího videa.